Takže si nemyslete, jakoby, nemyslete, že to je ekvivalentní toho způsobu, že váš smyslový vyjem rovná se ekvivalentní obraz. Záznam toho, co vy vidíte. Si to nemyslete, že to je jedna ku jedny. To je jedna ku jedny s čárkou. A ta čárka znamená to, že tam může nastat nějaká modifikace. Že to můžete si nějak přizpůsobit dle obrazu svého. A to jsme se tady se bavili o tom principu, co definoval Cézanne, že ti lidi se právě myslí třeba v tom salonu, jako ti Francouzi, nebo takový ti mistři v těch komisích, takový, co jak si myslím, že umí malovat, že to musí vypadat jako živě, přesvědčit, že musí tam jako od kohuta počínají až po jeho drápky a všechno tam musí být, dělají takové ty mytologické výjevy, nebo mystické výjevy a v tom salonu a teď vlastně myslím si, že malují tu pravdu. No pochopitelně, že i ten Monet viděl, že to není pravda, že to vypadá uměle a strašně křečovitě, jo. Takže to začali jakoby studovat a díky tomu všemu, o čem se tady teď bavíme, tak ten Cézanne pak definoval princip ty moderní a to znamená, on řekl to, že nemalují to, co vidím, i když se hodně zabýval přírodou a kongometrii, nemalují to, co vidím, ale malují to, co o obraze vidím. To je strašný rozdíl. Čili jinými slovy, to znamená, že ten obraz se jako tu chvíli emancipoval na sobitnou jednotku, že už to není jako, že to je okno do světa, že to je van Eyckovo, že to musí být ta vizualita a že to je samostatný celek, a který má samostatnou funkci a samostatné zákonitosti. Tak ten Cézanne tam začal potom se dělat ty barevné strny, různě to protahovat. Vždycky je tak, že co pro ten obraz je dobrý. Že to má svoji vlastní estetiku, svoji vlastní funkci a je to naprosto svébytná jednotka. Čili jinými slovy, vy se s tím obrazem můžete dovolit nějakým způsobem manipulovat dle potřeby. Jo?